60 let naší školy. Co bych jí popřála? Ať je stále tak inspirativní, kreativní, přátelská, milá, odvážná, chápavá, plná barev a hudby. A ať se v ní žáci cítí dobře. 16. května 1868 položila česká společnost základní kámen ke stavbě Národního divadla. Bedřich Smetana při té příležitosti řekl: v hudbě život Čechů. Na dětských pěveckých soutěžích, z nichž základní umělecká škola Mšeno přiváží cenné úspěchy, zřetelně vnímá, že Smetanova myšlenka žije i v naší době. Zuzi Mšeno slaví 60. narozeniny a já přeju, aby měla neustále naše škola spoustu žáků, nadaných žáků. Žákům přeji nás skvělé učitele a za malý okamžik odcházím do ateliéru a moc se těším, až začneme zase tvořit. Vážení přátelé z Národní umělecké školy Mšeno, skladba, ze které jsem teďka zahrál začátek, se jmenuje Světelná fontána. A vybral jsem si pro tohle video z toho důvodu, že podle mě její název dokonale vystihuje funkci, kterou v téhle zemi plní Základní umělecké školy. Já se jmenuji Pavel Čevesta, učím tady klavír 12 let a můžu říct, že když na dítěti pozoruji, jak ztrácí postih a vědomě se snaží svoje emoce vkládat do hudby, tak je to skutečně, jako když stoupá ze tmy ke světlu. Stejně tak jako ve Star Wars každá bitva je důležitá. I pro nás je každý rok důležitý, protože jsme chytřejší, lepší a vzdělanější. My už máme za sebou let 60, ovšem do důchodu se rozhodně nechystáme, jelikož každým rokem přijímáme nové a nové žáky a krásu umění, ať už hudebního či výtvarného, rozšiřujeme dál. Protože i když nebudete malířem, sochařem, hudebníkem, tak vás to umění ovlivní na celý život. A tak já přeji Zuzi Mšeno co nejlepších 60, 100, 200 let a všem, kteří těch 60 let to tady budovali, děkuji. Rodiče a žáci Základní umělecké školy Mšeno, slavíme 60 let od zahájení výuky v budově na Mšeně na nádraží. S našimi žáky slavíme tvorbou a hledáme každodenní inspiraci. Správně vidíme jedině srdcem, to nejdůležitější je očím neviditelné. Saint-Exupéry.